Používání přípravku Agro při inokulaci půdy, když chceme podpořit život v půdě, je samo o sobě přínosné, ale skutečný velký úspěch nastane, když do půdy dodáme organickou hmotu, tedy když naše užitečné mikroby dodáme spolu s krmivem pro hospodářská zvířata. Mikroby se na místě množí a zpřístupňují rostlinám organické látky, které by jinak nebyly snadno využitelné. Proto vždy doporučujeme, aby k inokulaci půdy došlo při její přípravě, tedy při zapravení rostlinných zbytků nebo zeleného hnojiva, nejlépe při postřiku živým zeleným hnojivem a jeho zapravení do půdy. To je to nejlepší, co můžeme pro naši půdu udělat. Totéž platí pro aplikaci organických hnojiv, která současně nebo před aplikací, pokud je namočený, zalít s ředěným probiotikem, můžeme dosáhnout mnohem účinnější stimulace půdního života. Kromě toho zabráníme tomu, aby organické hnojivo zahnívalo. Probiotické ošetření Agro přináší tyto výhody, že se organický materiál velmi dobře rozkládá, minerály zůstávají v kořenové zóně v komplexní formě a jelikož se tyto minerály rozpustné ve vodě obvykle vyplavují dešťovou vodou do spodní vody, velmi rychle zmizí z kořenové zóny. Proto je velmi důležité, že tyto živiny zůstávají v komplexní formě. Probiotická ošetření mají další zajímavé účinky. Kromě toho, že se dlouhodobě zlepšuje půdní život a obsah humusu v půdě je pozorovatelné a měřitelné, že se pozitivně mění struktura půdy. Zejména u jílovitých půd je pozorovatelné, že ošetřená půda vede k měřitelným úsporám nákladů na obdělávání, protože půda je kypřejší a volnější. Jílovité půdy, zejména usazené, mohou být velmi tvrdé, s nízkým obsahem vlhkosti, což omezuje efektivní zpracování půdy a stěžuje dosažení ideální struktury půdy pro rostliny. Kromě úspory nákladů na zpracování půdy je významným bonusem také probiotického ošetření je vytvoření správné struktury půdy. A pak vám řeknu další zajímavý účinek, který se projevuje hlavně na písčitých půdách. Pěstitelé papriky uváděli, že zejména pokud zalévají tvrdší vodou, na písčité půdě se vytváří hydrofobní povrch, tedy vodu odpuzující povrch. Vidí, že zalévají a zalévají, ale voda se shlukuje jako kapky tekutiny na mastném nebo teflonovém povrchu, shlukuje se a odtéká z povrchu, tedy se nevsakuje do půdy. Voda se od povrchu půdy odráží a nedostane se do kořenové zóny, což vede k velkým ztrátám vody odtokem na těchto půdách. Je zřejmé, že nemohou tak často obdělávat půdu, aby rozbili tento povrch a vyřešili problém. Zjistili, že pokud pravidelně používají Agro při zavlažování, tato vodoodpudivá vlastnost písčitých půd mizí. Důvodem je to, že mezi mnoha úžasnými bioaktivními fermentačními látkami, které tyto mikroorganismy během výroby nebo na místě produkují, najdeme biologické povrchově aktivní látky, biodetergenty, které zvlhčují povrch. A opět se vracím k otázce, proč je tento přípravek zázračný i v jiných oblastech, a to vysvětluje, proč může být velmi účinný jako čisticí prostředek, jelikož obsahuje mnoho těchto biodetergentů, které zvyšují čisticí účinek. Navíc obsahuje také velké množství proteinových a tukových enzymů, které tyto mikroorganismy produkují. Proto mají tyto přípravky vynikající biologický čisticí účinek. Pokud se vrátíme k půdě, ukazuje se, že tento přípravek může napravit i strukturální vady písčitých půd. Opět nejde o žádný zázrak, není to něco, co by bylo dobré na všechno, ale tyto vlastnosti tohoto přípravku jsou důležité v tolika oblastech.